A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jitka Čvančarová. Čvančarová, tady asi nebude nikdo, kdo by nevěděl, že to naše známá herečka, divadelní, filmová i televizní. V současné době ale byla trošku zraněná, že jo? Nedávno. Víte, ano. No ne, tak já jsem viděl, že hlavní, o čem se psalo, že jste byla zraněná. Dokonce jsem koukal, že jeden bulvár se snažil přepočítat, o kolik peněz jste přišla. Fakt? No, a počítali to podle takových svých nějakých tabulek a je to fascinující. Hned to začali násobit, kolik jako honorář a dní a takový, že tím, že nebudete moc hrát seriálu, ale tak vy jste přišla o nějakou práci kvůli zranění, že jo? Ano, já jsem se tak složitě zranila nohu, tak poctivě a ke všemu přistupuji celkem tak poctivě, takže pořádně. Kotník nebo co jste si zlomila? Zlomila jsem si tam všechno, co zlomit jde, dle lékařů. No v kotníku nic není, ne? No divil byste se teda. Jo. Prosím vás, co je v kotníku? Ale... To oni vás balamutí, aby vypadali jako maxi, ne? No, ale tak... Ale už je všechno v pořádku. Mezi vojákama mám přezdívku baletka teďka na rehabilitaci. Já rehabilituji s vojákama. Tak... Jako ve vojenské nemocnici, jo? Ne, ve vojenském zařízení na Slapech, prosím. Jo, na Slapech, no, ano, to je známý. Tam se maká. To je prej moc dobrý. To je prej moc dobrý. Maká se tam, ano, jo. To mě vyhovuje. A vy jste taková ta zdravovědní trošku, vy děláte nějaký... Zdravovědní. No, jsem viděl nějaký taková, že teďko je moderní tenhle, ten s těma nádechama, jak on se jmenuje? Jo, zdravovědní, myslíte Wim Hofa? Wim Hof, no, no, to všichni dělají, no. A pak jako vydechnou, že jo? To taky. Dělá on, že jo? A všichni pak říkají, že to je nebe a dudy, úplně když vydechnou teda... Tak to je hluboké okysličování buněk, za to dva lidi dostali Nobelovu cenu, tam myslím, že není vůbec žádný rozpor. Ale tak když máte okysličený, jak nemusíte? No, divil byste se. Jo. No tak ono to není tak těžký to zkusit, protože tohle je pravda, že to není tak namáhavý, že jo. Tam se nějak zadrží dech na nějakou chvíli. Wim Hofova metoda je systém dýchání a vystavování se ledu nebo chladu. Jo, ten led tam je ale nepříjemný. Ten led tam je. Tenhle, to vy děláte, já jsem koukal, vy to děláte. No mě ten člověk začal fascinovat asi před rokem a něco. Ne, tak on fascinuje svět, jako. To... Tak jsem si o něm začala zjišťovat a řekla jsem si, že nejlepší možný způsob, jak ho poznat, je jít s ním na tu zimní expedici jeho. Vy jste šla s ním přímo? Přímo s ním a tak, no a to mě hrozně, to bylo fascinující to bylo. No tak to je opravdu výlet osobnosti a vy jste šli někam do ledu, jako? Taky. Taky, jo. A on taky šel do ledu? Taky. Jo, jsou tyhle typy, co říkají, teď se všichni ponořte do ledu, ale sám do ledu nejde, že jo? Ne, on tam chodí jako první, no. Jo, a kde jste byli, prosím vás? Já myslím, že teď už je to jinak. Já jsem, myslím, zažila jednu z posledních takových těch expedicí. Je to na polské straně Sněžky, je to v Polsku, jo, protože jeho druhá žena je v Polsku. Aha. On s tím vlastně, on to začal tak jako ventilovat, když mu jeho první žena měla psychické problémy a skočila z okna, nechala mu 4 malé děti. A on vlastně z frustrace toho, že jí nemohl nikdo pomoct jako lékařským způsobem, tak zjistil sám na sobě, že mu psychicky dělá ta ledová voda dobře a tak vymyslel tu jeho metodu, která je... Dovolím si říct, nespochybnitelná. Na rozdíl od něho, on je kontroverzní osobnost. No já to nespochybňuji. Ale ta jeho metoda je prostě nespochybnitelná. Ne, ale já, to vůbec teďko je hit, všechno studený, ráno studená sprcha, studený tyhle, otužování, všechno takový, všechno, co vám je nepříjemný, říkají, že je zdravý. To jste ještě neskusil. Ne, já jsem teplomilnej, já mám rád tak 37 stupňů. A, tak podívejte, každý den je dobrý, jo? Co prožijete. Tak proč bych si měl dělat nějaký hnusný chvilky? No ne, tak jako studená voda, tak když na ní budu mít chuť, že mě bude vedro, tak si dám. No když mě ráno vedro není, tak si přece nedám studenou sprchu, abych toho chudáčka ochladil. Já přijdu prostě jak jezulátko z peřin a... No, musím pomalu Honzíka probrat, že jo? To prostě až okusíte, myslím, že to je úplně nepřenosný, no. To byste musel zkusit. Já tady pár otužilců vidím tady v hledišti totiž, takže... Jsou ty lidi, co sem radšej? Ne, oni se...
Se usmívaj. Pár se bych tady poznala, my se známe totiž. Ne, ale já to nikomu neupírám, ale rád bych, aby se na mě dělal nátlak, abych to dělal taky, což na mě nikdo nedělá. Nedělá, ale mohl byste to zkusit. Ledovku to děláte každý den, jo? Nedělám to každý den, tak jak se mi chce. Možná proto jste si udělal ten kotník, že jste měla stuhlou nohu ledem. Ne, já jsem se jela zachraňovat děti, které nakonec nepotřebovali zachránit, takže... Jo, vy jste udělala takovou iniciativu. Jo. Prevenci. Matka, iniciativní matka, impulzivní. No, prevenci. Zaplať pán Bůh děti v pořádku a matka se vylečila. No a tak jste chvíli s tím laborovala, tak ono je to nepříjemný, že to jako znemožní člověka v podstatě... No, je to dost, jako nestatickýho člověka zestatičnit je... Myslím, že hlava na tom je někdy hůř než to tělo. A jak dlouho jste s tím jako... laborovala. No nevím, jestli to někoho zajímá teda. Ale... Jo, no, proto se na to ptám. Dobře. Honze, prosím vás, čtvrt roku jsem ležela. No ne, já totiž měla chylovku a s tou já jsem laboroval rok a půl, víte. Vy jste ležela, ale to já jsem si myslela, no právě, ten... To je hrozný. Jo. A prosím vás, promiňte, vy máte dvě děti? Ano, prosím. Tak vy, když ležíte, jak běžíte domácnost? No, právě. Složitě. No. To je na to jako požádat o tu sociální péči, ne? Musíte mít supermana, toho muže. No. Což... To je váš případ? No. Jo. Vy jste si tak silácky rozesmála. No jo, nazdár, jako. A on to zastal? No musel. No nic mu jiného nezbývalo. A počkejte, jak jsou starý ty děti? 4 a 10, prosím. No tak to jde, no. No. No tak ten 10 to už jako jde. No a mohl by pomoct tím čtyřletým, ne? Trošku. Jak kdy. Jak kdy. No a teďko už teda jste ready? Jsem ready. Jo. A já jsem koukal, vy s divadlem tak opatrně hrála jste vždycky tak jenom 2-3 věci, že jo? No od té doby, co mám děti, já jsem se toho nahrála říkal? Celkem hodně. Jako ne, ale teďko, no. Ale já teď nejsem úplně, jako nechci obětovat ty večery pro ty děti prostě, protože mě ty divadelní děti, mě to hrozně jako stresovalo, když jsem tam viděla, jak ty děti jsou takový, bezprizorní chvilku, prostě jak to není možný. A mě to nějak nehodlám, no já jsem se nedokázala soustředit, protože jsem furt myslela na ty děti, takže jsem si říkala, tak to prostě omezím a nedá se nic dělat, protože já to jako neumím obětovat ten večer, no. Takže jsem s dětma. A vy s nima jste jako ten večer, jo? Jo, já prostě, no u nás je uspávání nedlouho, no, to je ručička a jo. Písničky, pohádky, no. A jak dlouho máte ten pořad? Pořad? No, někdy jo. Někdy je dlouhé jako divadelní představení. Jo. Takže já vlastně to tak kompenzuju. No tak to jste vzorná matka, to se o ně staráte vzorně teda. Protože, no tak... Dělám, co můžu. Ono to dřív ani nebylo možný, že jo. To, že ta domácnost a ta žena, tam bylo tolik starosti a to, že tolik času na ty děti neměla. Nebo já, u nás, my jsme jaksi se hádali, komu máma bude zpívat, protože nás tam bylo hodně. A ona by se úplně vyspívala a zpívala by celou noc, že jo, takže. Ale tak teďko už máte nějaký koncept, co budete hrát, nebo co se vrátí z toho, co jste musela zanechat kvůli té nemoci? Já mám před sebou takovej hezký, já jsem se tak jako hezky zastavila, ono to má hlubší důvody. To má svůj velký význam někdy, že jste si tak jaksi zabrzdila. A teď si to rozhodnete. Já myslím, že jsem malinko frustrovaná trošku z mý profese, jako z nějaký povrchnosti, z amatérismu častého. A tak mám před sebou takovej prázdnej list papíru. List a uvidím, kam mě život No ale to já vám rozumím zavane. Výborně. A on herec si má občas takhle jako odpočnout a udělat si reflexi takovou. Myslím si to já. Já myslím, že je to důležitý. No. Já znáte princip pomalu vařený žáby? To neznám a nezní to dobře. No, co to vychází původně z bajky, když dáte žábu do studené vody. A jsme zase u té studené vody. No. Do hrnce se studenou vodou a když ho pomalu začnete zahřívat, tak ta žába nepozná, že se zahřívá a uvaří se, ona nevyskočí. Ano. No, a to je takový ten, já to asi líp popsat neumím, takový to plíživý, když se začnete rozostřovat, co chcete, co nechcete, co je dobře, co je špatně. Jo. Ty hodnoty vám tak začnou jako... No, tak já se nechci uvařit jako žába. Já vám rozumím, to chápu, protože... Nechci být vařená žába a myslím si, že je nejdůležitější asi v tom umění nespronevěřit se sám sobě. Nedělat něco, čím se člověk spronevěřuje sám sobě. Přinejmenším, aby neměl pocit, že se spronevěřil.
A druhá pravda je, že on si to člověk někdy neuvědomuje, a některý herci to nemají, ale on je to docela psychický zápas. To je ta žába právě, to plíživý pomalý, co už jako nerozpoznáte. No a jsou žáby, který nevědí, že jsou žábou. No, to právě má člověk vyskočit. Říkaj, tady je dobře, Vrenci. Jako. No. A tak to, rada. To je individuální, no. To je od auta? Ne, to je od té televize tady. Technicky na tom nejste nějak dobře, že jo? Chcete to vidět? Zámek, jo. No ale to je od auta, klíček. No tak svým způsobem každý knoflík je jak od auta, protože není takhle pravda, dneska... Není otevřený zámeček, zamčený, pardon. Od starého auta, u nových aut se nic nemačka. Od starého auta. Tam jdete okolo, ono píp a odevře. Já mám starý auto teda, v tom případě, no pardon. Ještě na klíč? Ano, tam musím ty čudliky ale musím zaklapat. Když tohle bylo nový, tak já to párkrát udělal na dveře od bytu, omylem. Jsem přišel domů a to, ale... A takový ty komputery a to zvládáte dobře? A QR kódy? Tak to je asi banální, ne? No to si nemyslíte. Ne? No to si nemyslou lidi, kteří nenávidějí QR kódy. Je a vždycky to... já to mám rád, protože mi to ušetří práci. Ušetří, no. To musíte to tam ťukat, to je dobré. No, ale jsou lidi, kteří zase. No a když se podíváte, tak tam je QR kód a oni mají někdy problém ho jako sejmout nebo tak, ale nenávidějí to a zase na to mají taky právo. Že? Proč by to měli všichni umět? A s mobilem zvládáte všechno? Jako tak s dovolením. Jako jsem sice asi boomer, ale tohle jasně jako... Jsem ročník 78. No, na ročníku nezáleží. Já mám původ... No i když to je pravda, můj dědeček se v 90. začal učit japonské, čínsky. No, záleží asi na nátuře, no. Tak s dovolením teda mobil ovládám, nebo... No ne, ovládám, ale jestli... Bylo to nějakou hlubší... Ne, no tak tady kvůli tomu knoflíku se ptám. Mě to zaujalo, že tady máte klíčky od auta, tak jsem se to... No, jako že jsem přijel a tady se chlubím, že mám auto, jo. Jsou tací. A když tak by tady měl logo nějaký vyhoněný aspoň, no, tady není nic. A vyhoněnou značku. No bodej, to musí je honička prostě. Ale podívejte, a znova, jo. To... Nám udělal člověk, který dělá 3D tiskárny, my jsme mu za to vděli. Nikdo to neuměl takhle rychle udělat, on to dokázal, podívejte, to spolehlivý chodí, to je v podstatě český Elon Musk, no. Ten má ty rakety, my máme tohle, no. Ale taky se to vrací, jo. Jo, držíte s dobou, je to v pohodě. Ne, tak já myslím, že některý lidi k tomu mají odpor k té technice, jakože to je taky ta civilizace, to není váš problém, ne. A všechno si na tom vyřídíte. Datovou schránku. No. Ale podívejme, co je. Do teďka jste machrovala, ne? No. Datovka, problém, jaké? Nebaví. Jak nebaví? Já stejně musím teď, takže. No, tak to jako úplně, jako zdržuje mě to občas tyhle věci. No, zdržuje. Máte na to aplikaci, ne? Píp, píp, je to? Píp, píp. No. Tak datovka, ještě tam mám rezervu. Jo. Podívejme. A jak si čtete? Jak si čtete z datovky? Helejte, Honzičku, tak vy mě vezmete na datovku a já vás do studené vody. Tak si odevřeme datovku ve studené vodě, jo. Okay. To bude ideální. Vy si to teda nebudete umět odevřít a já to zase nepřečtu, protože budu v úplném delíriu. Já slibuju, že neomdlíte. No ale tak vy jste taková idylická rodinka, že jo? Já se pamatuju, já myslím, že úplně normální. No ne, když jste tady byla posledně, což je pár let, tak já jsem se na to díval, co jsme si tady říkali a vy jste tam řekla, že vyžadujete kvalitu. Vy se na to díváte? Ne, na čtu. Zpětně. No jenom jsem se tak projít. Já většinou se tak podívám, co a nic mě nezaujímá. Ale u vás mě zaujalo, vy jste řekla, že máte kvalitního partnera, že vyžadujete kvalitní dialog. Že vyžaduju? Ano. Něco? No tohle jste říkala. Ne, že vyžaduji, to jsem řekla, tohle slovo. No, vyžaduji, tam možná není, ale že... No, tak to je právě ono. Ale že máte kvalitního partnera. Ano. A já jsem se ptal, co je kvalitní partner, nebo že to je otázka, vy jste řekla. Prostě kvalitní charakter, kvalitní dialog, kvalitní sex. A já jsem na to vám řekl, že ty první dvě věci mě překvapily. Tak jsem se chtěl jenom zeptat, jak se to vyvíjí. Všechno, drží to. Všechno v pořádku. To jsem chtěl slyšet. Jitka Čvančarová.
Děkuji.